Strana 40, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Mám počítat příklad, které číslo vydělím 5, tak abych dostal výsledek 8 a ještě zbytek 3. Na první příklad si půjčím tady číselnou osu. Vím, že u dělení si mohu pomoci odzadu násobením. Takže 8 krát 5, to se rovná 40 a ještě k tomu ten zbytek, raz, dva, tři, rovná se 43. Tak, já si myslím, že číselnou osu už počítat, ne, používat nemusíme k pomoci a jedeme dál. Které číslo vydělím 5, abych dostal výsledek 5 a zbytek 4. 5 krát 5 plus 4 5 krát 5, 25 plus 4, 29. Tak a já už si nebudu psát ani tenhle ten příklad. Které číslo vydělím 5 a dostanu výsledek 4 zbytek 1. 4 krát 5 rovná se 20 plus 1 rovná se 21. Tak to byla ukázka, já si myslím, že tohle zvládáte. Takže jedeme sami. Tak plus tohle rovná se 37. Vynásobíme plus zbytek rovná se 19 děleno 5, rovná se 3, zbytek 4. Tak a poslední vynásobíme plus to rovná se. No, 13. Tak, výborně. Tak, podíváme se ještě na řešení. To, co jsme vypočítali, máme správně. Tady máte ještě další příklady. Já si myslím, že dělení se zbytkem pěti zvládáte.